Ahoj děti, stranu nadepsanou pět plný kruh zakončíme třetím cvičením. Podíváme se, jaké je zadání. Prosím, přečtěte si ho. Přečti sloupce a počítej. To je zadání, vidím tady samé příklady na odčítání. To by bylo potřeba trochu procvičit, tak pojďme tady na to interaktivní cvičení. Už ho známe, budou tam příklady, chvíli, bude čas, v něm řeknete výsledek a potom vám ho řeknu já. Tak jdeme na to. Pět bez 4, 1, 2 bez 1, jedna, pět bez jedné, čtyři, čtyři bez tří, jedna, tři bez jedné, dvě, pět bez dvou, tři čtyři bez dvou, dvě, tři bez dvou, jedna. Tak to by nám stačilo, vrátíme se do cvičení, no a jedeme ty sloupečky. Já budu číst příklady, zase vám dám chviličku čas a vy se snažte říct výsledek dřív než já. Tak se do toho pustíme. 5 bez 3, ano, je dvě, tři bez jedné, dvě. Stačí, když budete říkat výsledek. Dvě bez jedné, jedna, pět bez čtyř, jedna, pět bez dvou, tři, pět bez jedné, Čtyři, tři bez dvou, jedna, čtyři bez dvou, dvě. A já bych trochu zrychlila, no tak, pět bez čtyř, jedna, čtyři bez tří, jedna. Čtyři bez jedné, tři, pět bez jedné, 4 2 je bez 1 1 5 bez 3 2 3 bez 1 2 5 bez 2 3 Tak, pokud jste počítali dobře a stíhali jste, tak si myslím, že jsme si dost dobře procvičili Pamětné odčítání do pěti. No a pokud vám to úplně tolik nešlo, no stačí jenom trénovat.